Milá Sally, důvěrnice a utěšitelko bolavých srdcí, poraď mi, jak vyzrát na naši mámu, ale ne, aby si smyslela, že ji nemám ráda, to ne. Celá naše početná rodina uznává její kvality. Když ale ona mi do všeho mluví a... Darino? Ano, maminko? Co tak to tam povídáš? Ale jen takový nenásilný úvod, víš, trochu všeobecností o rodinných interakcích. O čem? No, o mezilidských vztazích a tak. No to je nějaký divný, ne? Proč? No mezilidské, a jaké jiné by mohly být? Ale to se teď tak přece říká. Jenom aby, ať si neutrhneš ostudu. Slyšeli jste jí? Jedná se mnou, jako kdyby mi bylo 15. Setře mě při každé příležitosti a hned je se vším hotová. Ach jo, pochopitelně žádný dopis do mladého světa nepošlu. A dokonce ho ani nenapíšu. Snad, kdyby mi bylo tak o 5 let méně, nebo aspoň o 4, ale v mém věku. Konec komandování. Bude mi 23 a tak tohle já právě nedokážu. A jsem v takové kritické situaci, potřebovala bych nějak diplomaticky zpracovat mámu a vůbec poradit. Víte, jedné osobě z naší rodiny se podařilo mámu fantasticky převést a že se nám tvrdě bránila. To vám byl souboj, celá série partií, ve kterých máma dostávala jeden mat za druhým. Někdy po několika tazích ještě si ani nestačila uvědomit, že se hra rozjela. Ukázalo se, že naše máma má své slabiny. Což vlastně znamená, že kdybych přišla na správné zahájení, chce to pečlivé studium všech kombinací a tahů onoho slavného utkání. Rekonstrukce bude celkem snadná, šachovou literaturu na to nepotřebuju. A stačí mi můj deník. Já vám ty partie přehraju a budu si představovat, že je se mnou sleduje množina Salin, tedy vy, milí posluchači. Třeba společně na něco přijdeme. Tak. Začalo to v minulém roce, myslím, že koncem května. Hned to najdu. Listopad, srpen, červen, květen, tak v květnu to nebylo. V květnu jsem k nám poprvé přivedla Vencu a taky naposled, jen si ho máma změřila. Darino, nemluvíš nějak moc dlouho? Maminko, ten úvod by měl být nepřerušovaný. No já jen, abys nevykládala nějaký nesmysly. A vůbec ty jsi naivka, jsi schopna o naší rodině vykecat všechno možný. Neboj se, já si dám pozor. Muselo to být začátkem června. 2., 3. pořád o ní ani slovo. 6. A tady to je. No bodejť, 7. června. K datu jsem si připsala pátek a před to černý. A ještě jsem to podtrhla. Černě. Pátek je pro nás černý den. V pátek se matka hádá v samoobsluze, v rybárně, v masně i v zelenině. Píše do knih stížností. V pátek prohlašuje, že v sobotu a v neděli na nic nesáhne, že nebude vařit pro tolik dospělých lidí, ale půjde na procházku na Vyšehrad. My zůstáváme klidní. Už tam nebyla několik let. Tak, v pátek večer to začalo. Od této chvíle napněte prosím pozornost. Přichází otec. Potichoučku odemyká. Nějak podezřele pomalu. Jo, ještě něco, Darino. No, prosím. Co zas? O tatínkovi mluv s úctou. Víš, jak si ho všichni váží. Spolehni se. Tak teď nevím. Neměla bych ten tátu v příchod vynechat? A už je pozdě. Otec právě vchází do předsíně. Všimněte si, prosím, jak bude mít nasládlý hlas. Kde pak je maminka? Hádej, jdeš pozdě. Měl jsem schůzi. Táhne z tebe. Jen 2 piva. Kde jsou ostatní? Po téhle otázce musím vždycky podávat přehled situace. Alan se rýpe ve stereu. Jeňa? Chrní, společensky unavený, koupili mu obraz. Výborně, za kolik? Nevím.
A další? Michal tu byl schotí i s malým. A dopadlo to jak? Michal před chvílí volal. Už prý nikdy nepřijdou. Máma sjela Anči, že kazí kluka, snad jí dokonce řekla, že je trtlo. Takže Anči... Jo, zase brečí. Je kapánek přecitlivěla. Nějak si na sebe s maminkou ještě nezvykli. A co to Mášek? Hlásil se ráno? Hlásil, že mu nespachuje záchod. A spravil mu to Alan? Předpokládám, že ano. Výborně. Celkem všechno vlatí. Jo, a co Radva? Zavřená na záchodě, okousala kuře. Vezmeš si kousek z kaší? Okamžitě jí pusťte. Kočka je hladová, protože jí nikdo nic nedá, kromě mne. Mňau, no pojď, pojď, Radvičko, pojď. Spapáme to spolu. Je to dobrý. Dala si do toho kary? To vařila máma. A kde je vlastně maminka? Už šla do Hajan? Sedí na vaně. Ne. Sedí. Ajejejejejeje, a já se těšil na idylický večer. Tatínku, Radva se ti hrabe v talíři, jedeš po tvoro. Ale nech jí, ať to dožere. No, tak. A já bych zahájil pátrání. Tak ty jsi přišla v kolik? V 9:30. Nějak pozdě. Jenomže já měla opravdu schůzi, máma o ní věděla. Nerýpej. A maminka v tu dobu? Už byla v koupelně. A Jeňa přišel v kolik? To nevím, přede mnou. Tak je to on. Jdeme. Teď šlo o to projít nehlučně z kuchyně před síní, pak halou kolem koupelny a do pokoje ke klukům. To byste museli vidět. Konečně slyšíte to. Takhle chodí táta po špičkách. Teď stojí u dveří koupelny a přešlapuje. Pouští vodu. No a vždycky přece pouští vodu, nechce, aby jsme slyšeli, že brečí. Nebrečí. To je hysterický smích. A jak to poznáš? Bože, to je život, no tohle to je nějaký život, to je přece strašný život. Všechno tady leží jenom na mě, dospělí lidi, a všechno tady leží jenom na mě. Ale maminko, Teresko. Nech jí, tati. Maminko, pořád jenom mami tohle. Ani vidět vás nechci nikoho. Já vás nechci ani slyšet nikoho. Tak pojď, tati. Sakra, Alane, stiš to. Rušíš noční klid. V jednom kuse s tím něco provádí a nikoho k tomu nepustí. Tak si to zmákni sama, lisko. A po druhý po mně nechtějte, abych něco spravoval. Jdu spát a nebudit. Ráno vstávám v 5. V sobotu? Jendo, Jeníku, slyšíš? Neslyším. A cítíš něco? Jo. No, v kolik jsi přišel? Nemá cenu ho štípat, je tvrdý. Musí to být kvůli němu. Co? Že máma sedí na vaně. To je s tvýma dedukcema. Seděla už, když přišel domů, ani ho neviděla. Darinku, ale to znamená, že... No, že jsme v konci. To jste, Sherlockové, na špatný stopě. No, jak aby jsme to vzdali a šli si lehnout. Co říkáš, Dary? Ty jsi ale bezcitný, táto. Přece víš, že to bude chtít probrat. Ještě dnes? Vždycky to tak je, ne. To je přece vzorec, jako bys to neznal. Teď to má v sobě, rozumíš? Chce nám to říct, ale nemůže sama začít. Ergo začít musíme. My, ona se musí zdráhat. My musíme. Já nic nemusím. Musíš. Probíhá takzvaný mechanismus... Tyhle blbosti máš od těch psychologů, co? Jdu spát. Táto, neopovaž se. Prosím tě, Alane, prober se. Jak je tam dlouho? Od 6:30. Kolik jsi přišel domů? Ve 6:15. Tak si v tom ty. To teda ne. Abys věděla, o mě nejde. Já v ničem nejedu. Tak ty teda ne. Michal s rodinou to taky nejsou. Ti to byli odpoledne a ona sedí od 6:30. Ty jsi přišel... Hele, odkud jsi přišel? Přihořívá, slečno Marplová. Nech si to. No co? Rostomilá, inteligentní stařenka, frustrovaná stará pana, která strká... Pitomče! Přiznávám se, ztratila jsem sebeovládání, vrzla jsem mu jednu. Au! Tati! Děti. Maminka čeká. Tak ať mě nebije. Kdo tě bije, brácho? Ukaž mi, vám dám přes držku. Au! Teda, Darino, máš štěstí, že jsi ženská. Stydím se za to, ale i Jeňovi jsem jednu vrzla. Ale pokud jste některá vyrůstala se 4 bratry, navíc jako nejmladší člen rodiny, tak určitě pochopíte, že jsem se musela naučit bojovat o své místo na slunci už jako batole.
Těžko se však najde mezi váma taková nešťastná holka jako já, která se musela od malička prát s klukama a... A teď se pere o ně. A když nějakýho klofne, tak ho máma stejně vypere. Jste nemožní. Oba jednáte se mnou jako s pitomečkem všichni. Styděla bych se k nám někoho pozvat, děláte mi jen ostudu. No tak děvčátko. Nebreč, huso. Nevyšiluj, Darino. Chtěla jsem... Myslela jsem, jo, to, vy byste mi měli pomoct a ne to nechávat na mě. Máma je tam už skoro 4 hodiny. Bačke, pouští vodu? Pouští. Pomožte mi, strčím hlavu do dřezu. Ale nesmíš nastříkat v kuchyni. No, veďte mě. Tak jsme ho vedli. Tedy skoro nesli. Z klukovského pokoje přes halu kolem koupelny, přes předsíň do kuchyně. Pusť mi tu vodu na hlavu. Studenou, vole! Musím to utřít. Nech to. Jde se. Šlo se. Z kuchyně přes předsíň do haly před koupelnu. Jéňa šel po svých. Maminko, Terinko. Mami, není ti tam zima? Ale ne, teďko mi došlo. Ty musíš vědět, oč jde. Tati, pochop. Vzorec. Stejně jí musíme umožnit, aby to řekla sama. Ach, jo. Tak, maminko, co nám chceš říct sama? Tati, prosím tě, nech toho. Mami, co říkáš, že bychom zítra uvařili sami a ty bys měla... To bych prosila. Zítra jdu na Vyšehrad. A v neděli... Taky na Vyšehrad, že, maminko? Obecně navštívím snachu Anči. Potěším se s vnoučkem. Aby je někdo varoval. Není třeba, k tomu nedojde. Mami! Já bych třeba zítra vymaloval koupelnu a teď bych... To chtěl udělat už dávno. A kolikrát jsem ti říkal, aby si převlíkal častěji ponožky. V životě si tě žádná nevezme s takovýma ponožkama. Slyšíš, Alane? Slyším. A co bys řekla tomu, že by... Dneška si nečistíš pravidelně zuby. Slyšíš? Jo, slyším. Co bys řekla tomu, že by Jéňa zítra vypral? Já, no dovol, proč já se... Dávno si máte prát sami. Co já si těch vašich plínek naprala, těch vašich... kašiček navařila, těch ponožek, co... A vůbec, jak k tomu přijdu, abych měla na krku tohohle bohéma? Pomalu 40. Bude mi 31. Měl se zdržet manželky. Mami, nebuď nespravedlivá. Jeňo, za to nemůže, že se mu zdejchla s jiným. Kdyby za něco stál... Zdejchla se s horším. Prodal se v obraz. Za kolik? O děcko se nestaráš, co z něho bude u takový mámy? Ty jsi přitáhla. Pořád jak si spolu rozumíte. Popila, než se spustila. Za kolik jsi říkal? 4 táci. Mm-hmm. Ale skoro 3 mi dlužíš. A máš platit alimenty. Takže není co oslavovat. A co ty, Darino? Co já? Co jsi vybrala za brýle? Ten tvůj účes. Pak se divíš, že si tě pořádný kluk nevšimne. Mami, nebuď nespravedlivá. Ona za to nemůže, že na ní nikdo neletí. Vy blbouni, co kecáte? Neje, vždyť jsem to myslel dobře. Já vůbec neječím. Jak to, že nikdo? A co Rýša? Ten Trouba. Bobo. Žena. Vždyť je rozvedenej. A co Venca? O půl hlavy menší než ty. Trpaj zlý. No, tebe snad nějaká chce, ukaž mi. Nevstekej se, Darino. Kluci mají pravdu. Ani jeden z nich mi nesedí. No, mně vlastně taky ne. No, tak vidíš, Dary, jak maminka správně... No, oni děti, Teresko, časem poznají. Co poznají? No, že to jako s nima myslíš... Já, maminko, už je pozdě, že bys konečně vylezla a řekla nám... Tiše. Mami, mami, a spravil Alan Tominovi ten záchod? To snad už víte, ne? Já přece dobře vím, že všechno víte. Že vám všechno řekl. Ale já nic nevím, nic fakt, nevíme. Mami. Alespoň já, maminko, nemám nejmenší tušení a mám úplně čistý svědomí. A proč máš nasládlej hlas? Já fakt nic nevím. A co na sebe vím, to ty víš taky. Mami, že je něco s Tomášem? Co provedl? Zase se s nějakou zapletl? Ten darebák. Co ten se mě už natrápil. Od 15 let jeden průšvih za druhým. Ale maminko... Jaký pak ale? To jste už zapomněli, co dělal v 9. Že byl párkrát za školou. A co učení? Jak by to bylo dopadlo, kdybych s ním denně nešprtala? Ale učňovský zkoušky si zvládla perfektně, Teresko. To se musí uznat. To já vím taky.
Ale potom ta strašná parta, co jsem se ho jednu dobu natahala z hospody u Horymíra. A vy jste mě v tom nechali. Máme přehání. A co ty maléry v práci? Ale nic strašného se přece... Jo, vám je to málo. A pak si ještě rošťák vydupe, že bude žít sám. Co jen nás stálo sehnat mu tu cimru, slušněji zařídit. To je fakt, nadřel jsem se tam jako meze. Všichni jsme pomáhali, no, ne? To jste teda pomáhali tomu pravýmu. A já Husa jsem doufala, že se naučí jednat samostatně, zodpovědně. Ale první, co udělal, když měl střechu nad hlavou, bylo co? Nastěhoval si tam Blanku. Jo, údajnýho sirotka. Vykradla mu půl kvartíru. A druhý, co udělal, bylo co? Nastěhoval si tam tu... Děvku. Která si tam za jeho zádama tahala chlapy. Aha, takže teďka je tam někdo třetí, že, maminko? Jo, je tam třetí. Ale kdo? Kdo? Pro Krista pána mami, to snad ne. Teplouš přece Tomáš není. Ale nemluv a řekni všechno. A zítra sprav tu baterii. Nepouštěla jsem vodu, ale kohoutek teče. Mluv, chlapče, mluv a začni od začátku. Tak jo. Tak ráno... Maminko, že bychom si udělali kafe. He? Ne, počkej, ty se hned probereš i bez toho kafe. Pusť mě ke slovu. Ráno volal Tomáš. No to už víme, že mu nesplachuje záchod. A co dál? A pak mi řekl... No tak co? Pak mi řekl, že... Tohle rozhodně musíte slyšet v autentickém podání, tedy přímo od Tomáše. Čeče, já mám holku. Zas? Ale vole, tohle je ta pravá dělo, fakt vole, dělo. S tou, když někam jdu, hele, tak každej řekne... Co? No co? No dělo, až ji uvidíš, stuhneš. A stuhnul si? Skoro. Tak mluv. Jaká je? Kolik je jí? No jak vypadá? Je hezká. Je, pokud nemá nikdo rasistický předsudky. A jo, černý je krásný, co to meleš? No, četl jsem to v jedný knize. On prý četl knihu, jak si to dělal. No. Moment. Černý je krásný. Černoška. Ale to ne. Dost tmavá, ale... Jo tak, cikánka. No a co má bej? To se ptáš mě? Fakt, mami, o co jde? Co tě Teresko tak vzalo? Pro pána, kde to jsem? Mezi bláznama nebo kde? Co pak vám nedochází, že ten Trouba je schopný se s ní oženit? No leta na to má, ne? Mami, promiň, ale tentokrát se snad rozčiluje zbytečně. To je konec. Jsem cizinec ve svým vlastním domě. Bytě, ten barák patří OPBA. Mami, vždy ti neznáš, třeba... Přece ti nevadí, že... Konec všemu je konec. Sama, nepochopená. Abyste chápali, máma v mládí hrávala s ochotníkama, proto snad ten trochu výraznější slovník. Jestli si ji vezme do smrti, nevytáhnu paty z domu. A kam bys najednou měla chodit? Mami. Nejsi ty rasistka. Opravdu, Terinko, taková čtenářka Hemingway a Faulknera, víš přece, jak o tom píšou. Vím, ale Černošku si žádný z nich nevzal. Jo, zapomněl jsem vlastně říct, že jí Tomin přivede v neděli na oběd. Ne. Ano. Nepřivede. Do tohohle domu s ní nevkročí a když, tak přes mou mrtvolu. Tady, slyšíte to, tady, pojďte, tady u těchhle těch dveří si lehnu. A ať mě překročí. Mami, stojíš radvě na ocase. Ta kočka musí z domu. No, a hned... Ne, maminko, ne. Pojď Radvinko, pojď na mě. Když půjde Radva, tak já jdu s ní. Opravdu, styď se. Já se stydím, ale jsou takový rodiny, v kterých by se tohle nikdy nemohlo stát. No, třeba u Kyselku. A ti se porád jenom vytahujou, jak jsou bez předsudku. Nebo u Vilinských. A to všechno proto, že je vás tolik. V tak velký rodině je pořád zmatek. No, když ale táta neměl rozum. Mami, fuj. A pak přišla noc, o níž jsem si poznamenala. Taková zvláštní noc. Všichni jsme střídavě usínali a probouzeli se. Do naší kuchyně svítil měsíc a pozoroval nás, jak se tu scházíme. Někdy dva, pak zase tři, pak si tu meditoval někdo jen tak sám pro sebe jako já. Zasněla jsem se při mihotavé záři hvězd. Otevřeným oknem vplouvala do kuchyně vůně rozkvetlých. Tady je taková lirická pasáž, tu vynechám. Stejně bydlíme u dálnice a nic tu neroste.
Máma od rána gruntovala. Alan jel na brigádu, Jeňa a já jsme vařili. Švagrová Anči byla na telefonu radila. Pekli jsme králíka. Trochu jsme ho připálili, ale máma to snad ani nepoznala. Děti, dojali jste mě. Po dlouhý době mě nějaký jídlo chutnalo. Musíte vařit častěji. Zesmutněli jsme. Pak jsme se pohádali, kdo bude mít nádobí. Vyřešila to máma. Poručila mi, abych je umyla a sama se vrhla na okna. Potom popis uklízení také přeskočím. Ha, 9. června, neděle. Za 10:50 začala máma prostírat. Myslíš, že mám dát i nože a vidličky? Mami. Většina lidí z baráku je na chalupě, třeba ji ani nikdo nezahlídne. Tak mami. A táto, to víno schovej, dejte chladit kofoli. Ale maminko... Alane, vem to, slyšíš? Slyším. Haló? Mami, volá Tomáš. Jak to? Odkud? Odkud voláš? Z budky. Cože? Co blbneš? Mami, asi nepřijdou. No, sláva. Tak to zvládl chlapec. Už se jí zbavil, děti. Alane, dej mi to. Tominku. Tak honem povídej, jak jsi to dokázal. Co? Že se urazila? Ona? A na koho? A proč? Tomáši, dejchni na mě. Jej, vždyť vy neslyšíte Tomáše, to musím napravit. Ani pivo. Nepozvali jste Martinu. Jakou Martinu? Kdo je to? No její holka. Holka? No, děcko. Děcko? Slyšíte? Ona ještě ke všemu má... Ale to si přece Alanovi neřekl. Jak jsem to mohl říct, když jsem to ještě nevěděl? Nejsem jasnovidec. Složila se. Táto, tak dělej něco. Tak ukaž. Tomine. Co je? Měli byste pohnout. Maminka už prostřela a já mám hlad. Tak ahoj. Ne. Jedna to ještě, ale dvě ne. Kam jdeš? Před dveře lehnu si tady, ať tu třeba umřu. Radvox! Zamažeš si šaty, tak ať! Mami, uhni kousek, to bude Michal s rodinou. Co tam vázne? A tak neulhákej, hned to bude. No jo! Puste mě! No tak. Babi, my se jdeme s mojí mámou podívat na tu Boženu. Je moc opálená. Co je to tu za blázinec? Maminko, pošoupni se kousek. Michale, já tady ležím, protože... Teď neležíš. Je, babičko, ty musíš klečet. Mámo, honem pojď, babička klečí. Zavřete tomu klukovi pusu. Dušane, zavři klapačku. Tak co to znamená, mámo? Michale, synu, na kolenou tě prosím, vždyť ty je znáš. Jsi s nima pořád ve styku, vidíš do nich. Postav se za mě. Dědo, co provedla babička? Budeš tiše. Proč? Proto. V tom se mnou, mami, nepočítej a vstáňa. A nebuď hysterická. Alan mě informoval. A ber na vědomí, že nepřicházím jako syn, ale ve funkci. Cože? To byste museli znát našeho Michala, úřednický pedant. Ale pro svoje ovečky by se strhal. Mluv na mámu s citem. A moji klienti nemají cit? Je mou povinností kurátora hájit jejich zájmy. Tak, Božena Demeterová, mimochodem patří do mého rajonu. Pochází z cikánské etnické skupiny, věk... Cikán mívá černé oči, chodí nocí zlou... Propádak, ale Dušane, neopovaž se tohle říkat před tetou Boženou, nebo tě dám kleč... Promiňte. Teta Božena, co to na mě osud ušil? Má 24 let, jedno dítě za svobodná, druhé... Kriste pane, kolik jich má? Druhé na cestě s Tomášem. O dceru se stará, do práce chodí řádně, nemá záznam v rejstříku trestu. No, tak co ti vlastně vadí? No vidíš, mami. Co ti vadí? Co mi vadí? No, co mi vlastně vadí? Volej Kolínka, viď, babi. Dušanku, ty moje zlatíčko. Anči, Aničko, mami, a co tomu říkáte? Taková tragédie. Promiňte, ale vy strašně dramatizujete. Kdo dramatizuje? Ke komu mluvíš? No přece k vám. A jak to mám poznat? Poslechni. Za celý ty léta se nebyla schopna najít způsob, jak mě oslovovat. Michale, už zase. Matko, nenapadej mou ženu. Babi, máma už je přece velká. Křičí se jenom na malý lid. Já nikdy na nikoho nekřičím, Dušanku.
Nechci po tvé matce, aby mi říkala maminko, jak by mi říkat měla, kdyby byla pořádná snacha. Ale oslovovat osobu, s níž mluvíme, patří k základním pravidlům slušnosti. Ještě chybí, aby mi říkala paní. Babi, schovej mě, za dveřma je cikám. A, Tome, jdete k nám, že? No, jen dál. Oběd proběhl normálně. Obě používali příbory. Po moučníku při kávě to začalo. Na mámě bylo vidět, že soustřeďuje všechny síly k zahajovacímu gambitu. V tu dobu jí asi došlo, že první partii prohrála, aniž její protivnice vyrazila z toho svého D8. Druhou chtěla vyhrát za každou cenu. Už po její první větě bylo zřejmé, že se pokusí opoziční hru. Víte, slečno, nebo paní? Božena. Aha. No, tak Božka, jsem sice zásadně proti potratům, ovšem... Božena na ní vrhla pohled, tedy doslova vrhla. Jenomže to byste museli vidět její oči. Dvě černé propasti a z toho zase jako dvě benátská zrcadla a ještě jako světla semaforů. Dávali příkazy, vystřelovali je. Tomáš dostává zelenou. Já jsem taky hnedka říkal Božence, že ty budeš proti, že Božko? Aha... No, když snad ne vždycky, ovšem tedy někdy to... Boženin pohled se zabodl do matčiných očí, ale máma do toho tvrdě šlape na červenou. V některých případech přece jen Božka to... opět vysílá signál doprava, kde sedí Tomáš. A právě proto Boženka prohlásila, že necháme rozhodnout tebe. Máma se nevzdává. No to je od ní sice pěkný, ale mohli jste mi taky třeba nic neříkat a udělat to. Co? No, co jsme měli udělat? Co jsi měla na mysli, mami? To měli dát toho fakana pryč. Moje zásady mi nedovolují, abych něco takového navrhovala, ale... Další signál Tomášovi. A taky Boženka rozhodla, že kdyby z toho kluka odmítla přijmout do rodiny... Kluk? Jakýho kluka zase? No přece toho mýho. Tak ona se prej o něho postará sama, jako o Martinu, a ani bych se nemusel ženit. Klacku jeden nestydíš se, vlastní dítě by... By si, vlastní dítě bys to, no, táto, prosím tě, řekni něco. No co, já bych řekl, jak se tak koukám, že, no, že by svatba měla být co nejdřív. No a co, kdybychom oficiálně oslavili zástupy? Co říkáš, maminko? Darino, podej skleničky. Chudák máma, v tu chvíli mě jí bylo líto. Situace se stávala přehlednou, na výhru to opět nevypadalo. Že by alespoň remíza. Takže všechno jako obvykle leží na mě. Poté se rozprostřela po Boženině tváři jakási zvláštní odevzdanost. Z jejich očí už nešlehaly blesky, naopak ohnivé temné propasti zastřela clona těžkých víček. Tady jsem ujela nějak do kýče. 3 centimetrové řasy pravé se zakmitaly a pak se pokojně položily na snědé líce. Viděla jsi, mami, Boženka souhlasí. Tak dobře. Vypracuje se plán, rozdělí úkoly, udělá rozpočet. Alane, tušku a papír. Opět zakmitání řas a opět clona. Boženka souhlasí, mami. Tak předně, Tomáš. Zaprvé kytka. Táto, ty máš známého usadu, ale sluvy. Světelný signálek. Jen takové zajiskření. Boženka chce orchideje. Dále prstínky. No můžete si na ten den půjčit naše, teda ode mě a od táty, mě stejně nenosíme. Šaty Tomáš má a vy, Božka, vy musíte mít něco decentního. Anči, půjčíš jí svůj šedivý kostým a tu halenku od... Ajejejeje. Světelná raketa, další úplný ohňostroj. Víš, mami, Boženka by chtěla... Tak dost, a... Tome, nevysvětluj. Tomu jsem taky rozuměla. Chce bílý šaty a závoj 3metrovej nebo 4metrovej. A věneček ne? O, konečně to by nám mohla vypůjčit Kabelková na Barandově. Dělá tam šatnářku. Exploze, šlehající plameny. Kam jde? Božka? O, Tomine, co to znamená? To se Boženka urazila. Zase. Byla zbeztaktní. Pravá ukázka, jak ještě stále některým občanům chybí citlivější přístup. Tak mám to odšpuntovat, nebo ne? Mami, uvaží, že Božena musí mít komplex, protože na tu svatbu sama nemá a je nucena to o tebe přijmout. A mezi aktem darování a aktem přijímání vzniká rozpor, který může překlenout jen... Tak já nalývám, jo. A pro mě to znamená co, Darino? Že když někomu něco dáváš, nemůžeš to takhle inzerovat. Dávej tak, aby obdarovaný mohl mít pocit, že bere jen proto, aby ti udělal radost. No dobře. Ale na to se budu muset teprve přeladit. Tak, maminko, na zasnoubení tvýho nejmladšího syna pozvedněme číše a zapějme. Tomine, synáčku,
Ty už mě taky opouštíš. Tak si připijeme, děti. Tome, ty darebo, co tu trčíš, polož sklenku a utíkej pro snoubenku. Tak vidíš, Darino, sedím desiať sukeň mala a preca sa nevydala. Darino, ty věříš, že má jen jednu sukni, koukni se na ní, jak je oháknutá. Boženko, víte, co si myslím? Nevím. Že asi těžko vám ty šaty někdo tak brzo ušije. Já mám kamarádku Krejčovou a není drahá. Ale my už musíme jít. Jdeme na fotbal. Tome, Martino, zvedejte se. Za všechno vám, mladá paní, moc děkujeme. Co? A to říkáte mně? Pardon, já jsem tak zvyklá z kšeftu. Když budete něco potřebovat. Božena je v zelenině, jako vedoucí prodejny. Ale to... A kolik máte pod sebou prodavačů, Boženko? Božka to zastane všecko sama, tak se mějte. Jdeme na bohemku. Abych nezapomněla, Božka, a kde byste chtěli mít tu svatbu? No přece na Vyšehradě. Mat. Co jsi říkala, Darino? Že babička dostala mat a buď tiše. Na Vyšehradě. Slyšíš, Anči? To tebe nenapadlo. Tak my se tam přece vypravíme, táto. Darino, a kdo dal babičce mat? Teta Božena, tady máš žvíkačku a strč si ji do pusy. Pak mám v deníku tuhle poznámku. Poté se Ančí naklonila k Michalovi a špitla. Když jsem se já tehdy zmínila o Vyšehradě, tak se jí to zdálo daleko. Jo, paní, ještě jsem vám chtěla říct tohle. Tomáš měl v bytě hrozný binec. Povaloval se tam nějaký kámoš s děsnou cuchtlí. No tak jsem je vyfackovala a byt jsem dala do pořádku. On se Tomáš musí naučit po sobě uklízet a taky doma něco dělat, že Tome? Božena říká, že vůbec nejsem takovej lempl, jaký ho ze mě pořád děláte. Opravdu není. Tak, naschle. A kdybyste holky potřebovali na mou svatbu něco spíchnout, tak mi řekněte zavčas. Co se řehníte? No slyšíte? Tak co je vám k smíchu? Darino, já ti něco pošeptám. Babi má mat, kde je mat? Mat je u baby. Budeš tiše. Když já jsem tu žvíkačku sněd, dáš mi novou. Tak přestaňte, zbete na celý dům. Jestli to slyší, bude si myslet, ještě se urazí. Ne, tak vážně. Ne, vážně. Co na ní říkáte? No, černá dáma. Tak, abyste poznali můj názor. A hlavně ty, Anči. A Darina taky. Holka má sexepílu, že by mohla dát pěti takovým, jako jste vy, a ještě by ho měla dost. No co ty na to, Jeňo? Já? Proč zase já? Ale ne, řekni něco. Dělo. Už jsi ty, Boženko, už jsi ty, roznáša, už jsme tě. Byla svatba. Ani ne za měsíc. Sjeli se tety a strejci a bratranci a sestřenice z Olomouce, z Jihlavy, z Valašska i ze Slovácka. Ti poslední s několika demižonky. Naši. Z Boženiny strany se nedostavil nikdo, neměli jsme odvahu ptát se jí máli jaké příbuzné. Se svatebními dary byla matka spokojená. Žádná věc se nevyskytla třikrát. Matka v pozvánkách prozřetelně naznačila, co ještě mladí potřebují do domácnosti. Božena vypadala senzačně. Tomáš se natřásal jako holub. Jeňo, vole, víš, co si všichni myslej? Že si beru italskou filmovou hvězdu. Došlo k jistému kompromisu. Božena ustoupila od věnečku. No jo, máte pravdu. On by mi nikdo nevěřil, že jsem ještě nepřišla o poctivost. Když je tu Martina. Bylo na ní vidět, že se s těžkým srdcem vzdává části svého snu. Máma ustoupila stran prstýnků. Na nový zlatý prstýnky táto nemáme. Obětujeme ty naše, nechám je předělat. Byla to pěkná svatba. Všechno, jak má být, nic zvláštního se nepřihodilo, takže bych klidně mohla přejít k další události. Moment. Přece jen se něco odehrálo, co stojí za zmínku. Zábava byla v plném proudu. V jednom pokoji se shromáždila starší garda z Moravy. Neboj sám, Boženko, tej moje matěre, když ti něco povím.
hale obsluhoval Alan svoje stereo? Když kolem půlnoci někdo zazvonil, máma mě poslala otevřít. Ale za dveřmi další hudební produkce. Božka, božka, mery piráni, savi tu zálubni bári, oj, kecen, dykes, ajcen, káve. Mami, pojď sem, já nevím, jestli mám otevřít. No jistě, pěkně hrají. To budou asi od Tomina z práce. Uj, cus, kde se tu bere? Božka, šerový, vyhradě, sarsal. Pro pána táto, tak schovej něco. Ale co? No, nevím, všechno. Boženka, tady ti stará posílá, mě se do baví. Páni, no. To je koš. Kdo ví, co v něm je? Představuju vám svýho strejdu. Julius Demeter, primáš, ruklí vám, losplaně, ruklí vám. A tohle je Lájoš. Lájoš Mirga, paninko. Božka, božka, mry piráni, savi tu sálubni bári, joj, kecem dikes, ajcem kames, joj, amančores, dyliňares. Aj, božka, soske premana užarđal, guta tu temaro vašora sovange kerđa lubnije, te mere žito sara lubni bari, gađe stu kejljal, rom tuke na hazlačo. Ta sodes duma more, marel tu to del, tu penkaj salas vaker, pal save lubnija pirehas. Jak to mluví, rozumí jim někdo? Tome. No asi italsky, ne? Hele, kamaráde, Lajoši, co to povídá? Dixo vakerel demači mi tu a bantinel. Tam se jí potvory, proč na mě nečekala? Kaj, sala spanč, berš čapen! Sala zapadlo, pen hojná, berte na vešehas! A co ti říká ona? Co by říkala, nadává! Tam se ho darebáka, kde byl těch 5 let? Bez tak seděl v lapáku! Dygla dylini, sova kerl, tak kaj soma zapandlo me! Čašov, čormandine, jabučka, java, podmínečně! Akorát 6 měsíců a nevím... Preč hory manna dyňa na ně koruna! Sa oloverovské rehasle lubněnca! Čanda v tuke, poj! Božka je úplná Carmen, výborně to hrajou. Řekla jsem mu svoje, bo Martinu se nestaral, válel se s babama a kvůli alimentům ho honili po celé republice. Božka, čaje, somanca kerdžal, Miro žero dyliňarđal, devla, devla, so te kerel, či te dživel, či te merel. Holka, holka, co jsi to se mnou provedla? Oblbla z mý hlavu, bože, bože, co mám dělat? Mám žít nebo si udělat smrt? Jaj, jo, v peske kerla Mary Ben, te tut poražinel, kaské, hoda penezimange, me tukete pačav, lubarina, preteskněl, sičák. Pal světozman, chala, odělala mi srdce, mrcha, au! Jednu mi vrazila. No to jsme si všimli, a co ty na to? Co, že ji podřežu, bestii? Jaj, mordara vtud, au, druhou, třetí. Bešmandar, noďa, imarďa, ať mi nechodí na oči. Kamaráde, viděl jsi 3 přesuby. No, počítal jsi dobře, ale neber si to tak, to splaskne. Hele, neseděl bys... Za tebe, co jsi provedl a kolik ti dali? Ne, myslím jako model, namaluju tě. No, kolik za to chceš? No, cestou se domluvíme, pojď, vyprovodím tě. Kirveske na džava, piráni. A pir pamande, ara, džá, džá, imar. Ojlo mange parila. A neměl bys zaplatit ty mě, kamaráde? Udělám ti cenu, tak kolik? Jaj, ta tu salas, Miro Pirano. Strejdo, proč si ho přived? Nezlob se, božka, chtěl ti zaspívat, cestou se namazl, boženka, no tak. Tahle holka mlost paní byla ostrá, už jako malý prtě je po tátovi, ona se narodila až po jeho smrti, jako osla. Aj, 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 aj. Provodli mýho bráchu na svatbě Tomky Balášový. Ta ti si brala bílýho. To mám tenkrát... Cože? Bože, bože no. Táto, kluci, schovejte nože. Hej, paninko, klid, já už jdu. Božka, nepřihrála bys mi myslivečkou na cestu, no tak. Jsi hodná holka. No, na rozloučenou, na rozloučenou. Soske kerem žává.
se manito na ne. Io e dai ma che muglia. Da trugna figlia. Io e dai ma che muglia. Non è mondo d'oro, non è mondo iori, a cilom korkoli. Z toho se v životě nevzpamatuju. Co je v tom koši? Je, mami. Podívej, krásná dětská výbavička, tohle je rozkošný. Jo, takový mrňavoučký džíny. No jo, to je pěkný, pěkný věci. A jen jestli to všechno někde ne to. Nemám já tatínka, nemám já maminku, zůstala jsem sama jako uschlý prout. Ale Boženko, vždyť máš nás. A podívej, kolik nás je. To vidím, hodně. Božka, ale jak si Lajošovi střelila a bez zmíření, ty si prostě máš. Já vím. Hele, už to polož, měl si dost. Tak běž napřed, běž. My se nenápadně vytratíme. Alan nás odveze. Chtěla jsem vám říct, že moc vám všem děkuju. Boženko, taky jsem něco chtěla. Tomáš není žádná výhra, ale buďte na něho hodná. Je to ještě takový kluk. Nebojte se, paní, já už si s ním poradím. Tomáš je docela hodný, jen trochu rozmazlený. Jemu by bývalo prospělo, kdyby vyrůstal v děcáku, jako já. Jestli všichni, kdo si píšou deník, mají tak trapné pocity, když si své zápisky po čase čtou. Myslím hlavně na místa, kde píšu sama o sobě a tak. To si teda připadám úplně pitomá. Třeba tady. Zápis z 8. srpna. Při obědě jsem seděla u stolu s Vencou a s Lídou. Venca se zeptal, nepojedeš se mnou v neděli na Mácháč, půjčil jsem si surfing. Když jsem řekla, že bych snad mohla, zatvářil se udiveně a řekl. Já se ptal Lídy. Mizera. Udělal to naschvál, má na mě vztek. Než jsem stačila udělat poznámku na jeho šilhání. Fuj. Ještě teď mě hamba fackuje. Trapas nad trapas a nic než trapas. Raději se vrátím k naší černé dámě. A přeskočím k její nejkrásnější partii. Tomášku, no tak, aspoň kousek kapra musíš něco sníst. Nebo zeslábneš. Nemám chuť. Jo, bere ho to, kluka. Mně to taky tenkrát pěkně sebralo. Jo, sebrali tě, na záchytku. Ticho, děti, co jsem vám říkala, abyste tyhle věci nevytahovali. No, Tomáš by měl zavolat do porodnice. To jo, a nečekat, že to někdo udělá za něho. Jako vždycky všechno. Vy jste necitelní. Ale nevím to, já nachystám zmrzlinu. Halo, jak to, že voláš? No to vím, že z porodnice. Tome, prosím tě, pojď si to vzít. Nemůžu, je mi zlé. Sakra, tak ženský, vemte tu některá. Halo, je Boženo, cože? Tomáš, zacpal si uši. Ale nestiš to, neslyším vlastního slova. Mami, volá Božka. Prý musí hned zpátky do postele. Nepovídej, tak už je to na světě. Je ti špatně rozumět, víš? No, už je to lepší. 3,20 kg, 51 cm. A jak se bude jmenovat, jak?
Výborně, vyřídím, spolehni se. Gratulujeme. A moc necourej, co? Domů. Neopovaž se, ty 3 dny to vydržíš. Tak, papa. Tome, vešel jsi do stavu otcovského. Jo? A jak to? Vidíš, brácho, ani to nebolelo. Pojď, svaknem si. Na lačný žaludek nesmí. 3:20, 51. No, nic moc, ale ujde to. Tak vidíš, Anči, Boženka nám dala kluka pod stromeček. Však Dušánek se taky narodil v prosinci. Ale ne 24. jako tenhle chlapeček. Víš, mami, ale on to není kluk. Cože? Jak to? Teta Božena nemá chlapečka jako moje máma, Darino. Ne, teta Božena nemá chlapečka. No, Tomáši, už se asi nedá nic dělat, viď? A nevadí, když to mám za sebou, jeňo, cvaknem si po. Víte, jak se jmenuje? Hádejte. Co já vím, jistě Iveta, nebo Romana, aha, nebo Monika. A kde pak? Má krásné jméno po babičce Terezie. No ne, no. Ta Boženka. No vidíš, Anči, to tebe nenapadlo. Ale babičko, máma mi přece nemůže říkat Teresko, když mám cvrnkáčka. To máš pravdu, Dušánku. Pojď, pojď, půjdeme ke stromečku. Táto, zapal svíčky a podíváme se na další dárky, děti. To je prostě Božena. Ta dokáže vytěžit z každé situace, ne jako já. A pak tu mám ještě poznámky týkající se poslední partie. Dnešní. Je večer. Listopadový večer. Z vysokého stromu padá zvadlý list. Než dopadl na zem, přiletěl jak blázen. Tady se mi to rýmuje. Vítr. Hvizdem větru znovu ožil zvadlý list a... A táta vchází do dveří. Nějak rázně. Dobrý večer, děti, kde pak je kdo? Ahoj, tati. Nic mimořádného, doufám. Jako obvykle jdeš pozdě. Darino, nedělej ze mě alkoholíka. Už ti to řekla i maminka, že nás zkresluješ. Jdu z občanského výboru. Obejdeš zítra všecky partaje, ať nezapomenou na výzdobu. Náš dům, ať se stkví. Podej hlášení. Jeňa v Aťasu tvoří. Odpoledne jsem ho kontrolovala. Dobře. Alan? Stále stejná situace. Ráno si bral čisté ponožky, čistí si zuby 2x denně, přišel mu dopis, adresa psaná ženskou rukou. A víš, co mu píše? Tati. No nic. Já vím, že ty bys něco takového neudělala. To až potom, maminka. Co Michal? Táta utek. Pro pána, kam? Anči, co se stalo? Dušík to popletl. Michal honí po vlasti klienty, 3 12-leté kluky. Sebrali v Samci čokoládu a odjeli někam na Slovensko. Ano, doufám, že se vrátí, Michal. A co to máš? Kontrolovala jsem. Dostane odměnu, v práci si ho chválí. Výborně. A Božena? Ještě pořád chce jít do zaměstnání? No jistě, v pondělí nastupuje a Terku chce dát do jeslí, ale to máma... Nespolkne a bude rambajs. Terka nemá ještě ani rok. Kdo nám zbývá? Kde je Radva? Zavřená na záchodě, okousala... Pustí. Ale okousala... Povídám, pustí. Zapomněl jsem na někoho? Na mámu. No, tak vidíš. No. Tak co pak je s maminkou? Předně, obrovský rambajs, řekla nám to správcová. A proč? Kvůli černé dámě. Prý se k tomu seběhl skoro celý dům. A Boženka se urazila. To se dá předpokládat, ne? Ale neinzultovala jí snad maminka. Podrobnosti jsem nestačila zjistit, možné je všechno. Pro pána, kde je teď? Mama? Sedí. No, na vaně, co smyslel? A je. No, tak jdeme, ale po špičkách. Jdeme. Z kuchyně do předsíně přes halu ke koupelně. To dupání. To už víte, že dělá táta, když jde po špičkách. Pouští vodu. Vždycky přece pouští vodu. Maminko, Teresko, už jsem doma. Ach, já ubohá, stará, sedřená ženská. Všechno od jak živa leží vždycky na mě, co já už se těch plínek naprala, těch kašiček navařila, těch pokakaných zadečků naumývala. Je nějaká divná. Babi má v koupelně mata. Co to pleská? Jakýho mata? No mata, co jí ho dala teta Božena. Maminko, Terezie, co tam děláš?
Co bych dělala? Koupu Teresku. Ne. A zítra přivezete od Tomáše kočárek. Pojedu s Terinkou na Vyšehrad. Ne. A Dušánka vezmu sebou, potřebuje tvrdší výchovu. Ne. Vezmu i tu chudinku Martinu a rozhodla jsem se. Jeňa se o dceru bude soudit, Maruška musí být taky u nás. A Mata si nenecháš, babičko? Nechám, to víš, že nechám. Tady ti posílá žvíkačku a zavři pusu. Ale babičko, já nemůžu se zavřenou pusou mluvit. Tak na dnešní partii se vznáší otazník. Prohrála ji máma nebo vyhrála? Darino, ty mi budeš s těma dětskama pomáhat. Svoje nemáš, tak co? Tak co? Slyšeli jste to? Ona mě snad úplně odepsala. Proč bych nemohla mít svoje děti? Proč bych se nemohla vdát? Ale já ji možná převezu. Ona taky všechno neví. Například to, že mi Pepa říkal, jak jsem ohromně prohlídla. Nechala jsem si totiž udělat trvalou afro. A brýle na ven nenosím. Božka mi sehnala šaty, takový romantický model. Pepa mě teď denně vyprovází. Bavíme se o všem možném. Uvažuji o tom, že bych ho pozvala k nám, ale bojím se trapasu. A nejsem si jista, jestli o to stojí. Včera mě s ní máma zahlídla, stáli jsme na rohu. Darino, vypila Terka kaši, už měla jít dávno spát. Vypila 200. Je zvláštní, že se o něm dosud nezmínila. Darino, co to bylo včera za dlouhána? Už je to tady. Kolega z práce. Kolik měří, prosím tě, nejmín 2 metry. Jenom 196 centimetrů. Ale to je stejně moc, nevlezl by se k nám. A podívej se, proč Terina řve, má dudlík. Tyhle dlouhány nemají žádný sex appeal, samá ruka, samá noha. Náhodou má. Tak proč řve? Pro mě teda Pepa sex appeal má. Jenomže ona to neuzná. A když si umíní, tak s ní nikdo nehne. A já nemám tu drzost jako Tomáš. A nejsem Božka. Já to na ní sehrát neumím. Darino, už toho pleskání nech. Stejně si nás zostudila a každý, kdo nás zná, nás v tom pozná. Zaspívej něco Terce, aby usnula. Je prý na to zvyklá. Pojď, cikánečko. Strejda Alan šel na rande, takže ti tetička může pustit ukolébavku. Vy zatím, moji trpěliví posluchači, přemýšlejte. A když na něco přijdete, tak mi brnkněte, ale ne nějaký fór, jako natřít Pepu sa zema. Pepa je blondiák. A jej malá, a jej a neteskní. Sovenčave, sove, na čo te chalmam angem, bo tu mori puri daj. Sovel Andre Kalipu, bo tu mori purida. Sovel Andre Kalipu. Haló? Tady Mladý svět. U telefonu Sally. Je, Sally. To si hodná, že voláš. Co mi zbývá? Tisíce posluchačů napětě očekává, co vám poradím, ne? Poslechněte, Darino, vy studujete psychologii. Ale to já jenom tak. Čtu si pana doktora Plzáka a doktora Pondělíčka a paní doktorku Siřišťovou a... A jo, tak to chápu. Zase jedna amatérka. A co se ti... Promiňte, a co se vám nezdá? Podívejte se, děvče, vylíčila jste celkem výstižně vaše rodinné interakce. Správně jste charakterizovala svou matku jako extrovertně dominantní typ, který se sice snaží režírovat ostatní, ale manipuluje sám sebe. Jak to, že jste z toho nevyvodila žádný návod k vlastnímu jednání? Jaký? Stačí přece, abyste přivedla Pepu k vám. Ale on se k tomu moc nemá. Jak ho mám přilákat? To je trdlo. Pozvete ho na kafe... A naznačíte, že jste sama doma. Ale když on kafe nepije. Tak řekněte, že mu chcete něco ukázat. Třeba sbírku kaktusů. A když si dá říct? Pak už necháte všechno na matce. Musím končit. Mám tu telefonát. Zkusím to. A hned zítra. Vezmu si ty šaty od Božky. Pepa sbírá pivní pácky. Řeknu mu... No tak, Darino, proč to nebereš? Vařím Terce čaj. Haló? Tady byt... Bulín. Je, Pepo, to jsi ty. No, to jsem já. To jsem ráda, že tě slyším. No, já jsem taky rád, že tě slyším. Darino, musím ti něco říct. Jen mluv, Pepo. Víš, já tě mám rád, ale... Pepo, miláčku, já tě mám taky ráda. To...
Tak vidíš, to jsem rád. Já jsem taky moc ráda, že jsi mi to konečně řekl. No jo, ale já jsem chtěl říct něco jiného. Darino, nezlob se, ale já k vám nepřijdu. Tohle bych nezvládl. Proč? O co ti jde, Pepo? Ty se spolekal vlastního citu? To ne, ale tvé rodiny. Nezlob se, ale já jsem člověk poklidnej. A padla na mě hrůza, když jsem vás poslouchal. Pepo, Pepo, počkej. Pepo, táta má sbírku pivních tácků. Taky nějaký z ciziny? No. Ne, nejde to. Fakt. Já prostě na tohle já nejsem. Haló? Haló? Proč jen jsem všechno o nás vypleskala? Co je? No Darino, co brečíš? No tak co se stalo? Pepa. Jaký Pepa? Ten Dlouhán. No, co je s ním? Volal, že ho k nám nikdy nedostanu. Má mě rád, ale on se nás polekal. Cože? Nás? A to si dovolil říct? Jo. Ty jsi ho k nám zvala? No. A on řekl, že nepřijde? No. Tak to bych se na to podívala. Dej sem číslo jeho telefonu. A hned můžeš udělat poslední zápis do svého dívčího deníku. Mami! Mami! A je to. Je to vůbec možné? Všechno, co je možné. Konec citátu. Vyhrála jsem. Svatba bude. Máte po ruce tušku a papír, Pepo? Jo, tak si pište. Za prvé kytka. Náš táta má známého u sadu a lesu. Pepa přichází s obrovskou kyticí orchidej. Ale prstýnky, jestli nemáte na zlatý, budou stačit pozlacený. Dušánek a Martina mi nesou závod. Svatba samozřejmě na Vyšehradě. Hostina pro změnu může být v salonku u Horymíra. A Pepovi to tak sluší. Slečno Darino Nečasová, berete si zde přítomného Josefa Bulína dobrovolně za manžela? Ano. Pane Josefe Bulíne, berete si zde přítomnou Darinu Nečasovou dobrovolně za manželku? Pepo, pěkně zřetelně. Ano. Kolik je jí? No jak vypadá? Je hezká. Je, pokud nemá nikdo rasistický předsudky. A jo. Černý je krásný, co to že? Meleš? No, četl jsem to v jedné knize. On prý četl knihu, jak si to dělal. No. Moment, moment. Černý je krásný. Černoška. Ale to ne. Dost tmavá, ale... Jo tak, cikánka. No a co má bej? To se ptáš mě? No, fakt, mami, o co jde? Co tě Teresko tak vzalo? Pro pána, kde to jsem? Mezi bláznama nebo kde? Co pak vám nedochází, že ten Trouba je schopný se s ní oženit? No Leta na to má, ne? Mami, promiň, ale tentokrát se snad rozčiluje zbytečně. To je konec. Jsem cizinec ve svým vlastním domě. Bytě, ten barák patří o PBH. Mami, vždy ti neznáš, třeba... Přece ti nevadí, že... Konec všemu je konec. Sama, nepochopená. Abyste chápali, máma v mládí hrávala s ochotníkama, proto snad ten trochu výraznější slovník. Jestli si ji vezme do smrti, nevytáhnu paty z domu. A kam bys najednou měla chodit? Mami, nejsi ty rasistka. Opravdu, Terinko, taková čtenářka Hemingway a Faulknera, víš přece, jak o tom píšou. Vím, ale Černošku si žádný z nich nevzal. Jo, zapomněl jsem vlastně říct, že jí Tomin přivede v neděli na oběd. Ne. Ano. Nepřivede. Do tohohle domu s ní nevkročí a když, tak přes mou mrtvolu. Tady, slyšíte to, tady, pojďte, tady u těchhle těch dveří si lehnu a ať mě překročí. Mami, stojíš radvě na ocase. Ta kočka musí z domu no, a hned... Ne, maminko, ne. Pojď Radvinko, pojď ka mě. Když půjde Radva, tak já jdu s ní. Opravdu, styď se. Já se stydím, ale jsou takový rodiny, v který by se tohle nikdy nemohlo stát. No, třeba u Kyselku. A ti se porád jenom vytahujou, jak jsou bez předsudku. Nebo u Vilinských. A to všechno proto, že je vás tolik. V tak velký rodině je pořád zmatek. No, když ale táta neměl rozum. Mami, fuj. A pak přišla noc, o níž jsem si poznamenala. Taková zvláštní noc. Všichni jsme střídavě usínali a probouzeli se. Do naší kuchyně svítil měsíc a pozoroval nás, jak se tu scházíme. Někdy dva, pak zase tři, pak si tu meditoval někdo jen tak sám pro sebe jako já.
Zasněla jsem se při mihotavé záři hvězd. Otevřeným oknem vplouvala do kuchyně vůně rozkvetlých. Tady je taková lirická pasáž, tu vynechám. Stejně bydlíme u dálnice a nic tu neroste. Máma od rána gruntovala. Alan jel na brigádu, Jeňa a já jsme vařili. Švagrová Anči byla na telefonu, radila. Pekli jsme králíka. Trochu jsme ho připálili, ale máma to snad ani nepoznala. Děti, dojali jste mě. Po dlouhý době mě nějaký jídlo chutnalo. Musíte vařit častěji. Parta, co jsem se ho jednu dobu natahala z hospody u Horymíra. A vy jste mě v tom nechali. Máme přehání. A co ty maléry v práci? Ale nic strašného se přece... Jo, vám je to málo. A pak si ještě rošťák vydupe, že bude žít sám. Co jen nás stálo sehnat mu tu cimru, slušněji zařídit. To je fakt, nadřel jsem se tam jako mezek. Všichni jsme pomáhali, no, ne? To jste teda pomáhali tomu pravýmu. A já Husa jsem doufala, že se naučí jednat samostatně, zodpovědně. Ale první, co udělal, když měl střechu nad hlavou, bylo co? Nastěhoval si tam Blanku. Jo, údajnýho sirotka. Vykradla mu půl kvartíru. A druhý, co udělal, bylo co? Nastěhoval si tam tu... Děvku. Která si tam za jeho zádama tahala chlapy. Aha, takže teďka je tam někdo třetí, že, maminko? Jo, je tam třetí. Ale kdo? Kdo? Pro Krista pána mami, to snad ne. Teplouš přece Tomáš není. Ale nemluv. A řekni všechno. A zítra zprav tu baterii. Nepouštěla jsem vodu, ale kohoutek teče. Mluv, chlapče, mluv a začni od začátku. Tak jo. Tak ráno... Maminko, že bychom si udělali kafe. He? Ne, počkej, ty se hned probereš tak i bez toho kafe. Mě ke slovu. Ráno volal Tomáš. No to už víme, že mu nesplachuje záchod. A co dál? A pak mi řekl... No tak co? Pak mi řekl, že... Tohle rozhodně musíte slyšet v autentickém podání, tedy přímo od Tomáše. Čeče, já mám holku. Zas? Ale vole, tohle je ta pravá dělo, fakt vole, dělo. S tou, když někam jdu, hele, tak každej řekne... Co? No co? No dělo, až ji uvidíš, stuhneš. A stuhnul si? Skoro. Tak mluv. Jaká je? Kolik je jí? No jak vypadá? Je hezká. Je, pokud nemá nikdo rasistický předsudky. A jo, černý je krásný, co to meleš? No, četl jsem to v jedný knize. On prý četl knihu, jak si to dělal. No. Moment. Černý je krásný. Černoška. Ale to ne. Dost tmavá, ale... Jo tak, cikánka. No a co má bej? To se ptáš mě? Fakt, mami, o co jde? Co tě Teresko tak vzalo? Pro pána, kde to jsem? Mezi bláznama nebo kde? Co pak vám nedochází, že ten Trouba je schopný se s ní oženit? No Leta na to má, ne? Mami, promiň, ale tentokrát se snad rozčiluješ zbytečně. To je konec. Jsem cizinec ve svým vlastním domě. Bytě, ten barák patří OPBA. Mami, vždy ti neznáš, třeba... Přece ti nevadí, že... Konec všemu je konec. Sama, nepochopená. Abyste chápali, máma v mládí... Sodes duma more, marel tuto del, tu penkaj salas vaker, pal save lubnia pirehas. Jak to mluví, rozumí jim někdo? Tome. No asi italsky, ne? Hele, kamaráde, Lajoši, co to povídá? Dixo vakerel demáči mi tu a bantinel. Ptám se jí potvory, proč na mě nečekala? Kaj sala spanč berš čapen, sala zapadlo, pen hojná, berte na vešehas. A co ti říká ona? Co by říkala, nadává. Ptám se ho darebáka, kde byl těch 5 let? Bez tak seděl v lapáku. Dygla dilini, so vakerel, tak kaj soma zapandlo me. Čašov, čormandine, jabučka, java, podmínečně. Akorát 6 měsíců a nevím. Preč hory manna dyňa na ně koruna, sa oloveroskere hasle lubněnca, čanda v tuke, poj! Božka je úplná Carmen, výborně to hrajou. Řekla jsem mu svoje, bo Martinu se nestaral, válel se s babama a kvůli alimentům ho honili po celé republice. Božka, čaje, somanca kerdžal, Miro žero dyliňarđal, devla, sote kerel. Či te divel, či te merel. Holka, co jsi to se mnou provedla? Oblbla z mý hlavu, bože, co mám dělat? Mám žít nebo si udělat smrt? Jajjo, v peske kerla me riben, te tut poražinel, kaské. Hora penezimange, me tukete pačav, lubarina.
Preteskněl, syčák. Pal Světozman chala, podělala mi srdce mrcha, au! Jednu mi vrazila. No to jsme si všimli, a co ty na to? Co, že ji podřežu, bestii? Já je mordara vtud, au! Druhou, třetí! Bešmandar, nodža, imarža, hoď mi nechodí na oči! Kamaráde, viděl jsi tři přesuvu. No, počítal jsi dobře, ale neber si to tak, to splaskne. Hele, neseděl bys... Za tebe, co jsi provedl a kolik ti dali? Ne, myslím jako model, namaluju tě. No, kolik za to chceš? No, cestou se domluvíme, pojď, vyprovodím tě. Kirveske na džava, piráni. A pir pamande ara, dža, dža imar. Ojlo mange parila. A neměl bys zaplatit ty mě, kamaráde? Udělám ti cenu, tak kolik? Jaj, ta tu salas, miro pirano. Strejdo, proč si ho přived? Nezlob se, Božka, chtěl ti zaspívat, cestou se namazl, Boženka, no tak. Tahle holka mlost paní byla ostrá, už jako malý prtě je po tátovi, ona se narodila až po jeho smrti, jako osla. Aj, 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 aj. Provodli mýho bráchu na svatbě Tomky Balášový, ta ti si brala bílýho, to mám tenkrát. Cože? Bože, bože, no. Táto, kluci, schovejte nože! Hej, paninko, klid, já už jdu. Božka, nepřihrála bys mi myslivečkou na cestu, no tak. Jsi hodná holka. No, na rozloučenou, na rozloučenou. Mami, pojď sem, já nevím, jestli mám otevřít. No jistě, pěkně hrají. To budou asi od Tomina z práce. Joj, kecám, dykes, aj, cenka. Ujcus, kde se tu bere? Božka, Žerovi, Vyhradě, Sarsal. Pro pána táto, tak schovej něco. Ale co? No, nevím, všechno. Boženka, tady ti stará posílá něco do mej baví. Páni, no. To je koš. Kdo ví, co v něm je? Představuju vám svýho strejdu. Julius Demeter, primáš, rukulívám, lospaně, rukulívám. A tohle je Lájoš. Lájoš Mirga, paninko. Božka, božka, mry piráni, savi tusa, lubni bári, joj, kecem dikes, ajcem kames, joj, amančores, dyliňares. Aj, božka, soske premanou žarđal, guta tu temaro vašora sovange krđa lubnije, te mere žito sara lubni bari, gađe stu kejljal, rom tuke na hazlačo. Ta sode z duma more, marel tu to del, tu penkaj sala zvaker, pal sabe lubnija pirehas. Jak to mluví, rozumí jim někdo? Tome. No asi italsky, ne? Hele, kamaráde, Lajoši, co to povídá? Dixova kerel demači mi tu a bantinel. Tam se jí potvory, proč na mě nečekala? Kaj, sala spanč, berš čapen! Sala zapadlo, pen hojná, berte na vešehas! A co ti říká ona? Co by říkala, nadává! Tam se ho darebáka, kde byl těch 5 let? Bez tak seděl v lapáku! Dygla dylini, sova kerel, tak kaj soma zapandlo me! Čašov, čormandine, jabučka, java, podmínečně! Akorát 6 měsíců a nevím... Preč hory manna dyňa na ně koruna! Sa oloveroskere hasle lubněnca! Čanda v tuke, poj! Božka je úplná, Carmen. Výborně to hrajou. Řekla jsem mu svoje. O Martinu se nestaral. Válel se s babama. A kvůli alimentům ho honili po celé republice. Božka, čaje, somanca kerdžal. Miro, žero dyliňarđal. Devla, devla, sote kerel. Čite dživel, čite merel. Holka, holka, co jsi to se mnou provedla? Oblbla z mý hlavu, bože, bože, co mám dělat? Mám žít nebo si udělat smrt? Jaj, jo, v peske kerla me riben, te tut poražinel, kaske. Hoda penezi mange, me tuke te pačav, lubarina. Preteskněl, syčák. Pal Světozman chala, podělala mi srdce mrcha, au! Jednu mi vrazila. No to jsme si všimli, a co ty na to? Co, že ji podřežu, bestii? Ne. Nedojde. Mami! Já bych třeba zítra vymaloval koupelnu a teď bych... To měl udělat už dávno. A kolikrát jsem ti říkal, aby si převlíkal častěji ponožky. V životě si tě žádná nevezme s takovýma ponožkama. Slyšíš, Alane? Slyším. A co bys řekla tomu, že by... Dneška si nečistíš pravidelně zuby.
Slyšíš? Jo, slyším. Co bys řekla tomu, že by Jéňa zítra vypral? Já, no dovol, proč já? Co? Dávno si máte prát sami. Co já si těch vašich plínek naprala, těch vašich kašiček navařila, těch ponožek, co... A vůbec, jak k tomu přijdu, abych měla na krku tohohle bohéma, pomalu čtyřicátníka? Budeme 31. Měl se zdržet manželky. Mami, nebuď nespravedlivá. Jéňa za to nemůže, že se mu zdejchla s jiným. Kdyby za něco stát... Zdejchla se s horším. Prodal se v obraz. Za kolik? O děcko se nestaráš, co z něho bude u takový mámy? Ty jsi přitáhla. Pořád jak si spolu rozumíte. Kopila, než se spustila. Za kolik jsi říkal? 4 táci. Mm-hmm. Ale skoro 3 mi dlužíš. A máš platit alimenty. Takže není co oslavovat. A co ty, Darino? Co já? Co jsi vybrala za brýle? A ten tvůj účes. Pak se divíš, že si tě pořádný kluk nevšimne. Mami, nebuď nespravedlivá. Ona za to nemůže, že na ní nikdo neletí. Ty blbouni, co kecáte? Neježiš, jsem to myslel dobře. Já vůbec neječím! Jak to, že nikdo? A co Rýša? Ten Trouba. A Bobo. Žena. Vždyť je rozvedený. A co Venca? O půl hlavy menší než ty. Trpaj zlý. No, tebe snad nějaká chce, ukaž mi. Nevstekej se, Darino. Kluci mají pravdu. Ani jeden z nich mi nesedí. No, mě vlastně taky ne. No, tak vidíš, Dary, jak maminka správně... No, oni děti, Teresko, časem poznají. Co poznají? No, že to jako s nima myslíš... Já, maminko, už je pozdě, že bys konečně vylezla a řekla nám... Tiše. Mami, mami, a spravil Alan Tominovi ten záchod? To snad už víte, ne? Já přece dobře vím, že všechno víte, že vám všechno řekl. Ale já nic nevím, fakt, mami. Alespoň já, maminko, nemám nejmenší tušení a mám úplně čistý svědomí. Proč máš nasládlej hlas? Já fakt nic nevím. A co na sebe vím, to ty víš taky. Mami, že je něco s Tomášem? Co provedl? Zase se s nějakou zapletl? Ten darebák. Co ten se mě už natrápil? Od 15 let jeden průšvih za druhým. Ale maminko... Jaký pak ale? To jste už zapomněli, co dělal v 9. Že byl párkrát za školou. A co učení? Jak by to bylo dopadlo, kdybych s ním denně nešprtala? Ale učňovský zkoušky si zvládla perfektně, Tere. Hodnice. To jo, a nečekat, že to někdo udělá za něho. Jako vždycky všechno. Vy jste necitelní. Ale nevím to, já nachystám zmrzlinu. Mhm. Haló. Haló? Jak to, že voláš? No to vím, že z porodnice. Tome, prosím tě, pojď si to vzít. Nemůžu, je mi zlé. Sakra, tak... Ženský, vemte tu některá. Haló? Je, boženo, cože? Tomáš, zacpal si uši. Ale nestiš to, neslyším vlastního slova. Mami, volá Božka, prý musí hned zpátky do postele. Nepovídej, tak už je to na světě. Je ti špatně rozumět, víš? No, už je to lepší. 3,20 kg, 51 centimetr. A jak se bude jmenovat, jak? Výborně, vyřídím, spolehni se, gratulujeme. A moc necourej, co? Domů, neopovaž se, ty 3 dny to vydržíš. Tak, papa. Tome, vešel si do stavu otcovského. Jo? A jak to? Vidíš, brácho, ani to nebolelo. Pojď, svaknem si. Nalačný žaludek nesmí. 3,20, 51. No, nic moc, ale ujde to. Tak vidíš, Anči, Boženka nám dala kluka pod stromeček. Však Dušánek se taky narodil v prosinci. Ale ne 24. jako tenhle chlapeček. Víš, mami, ale on to není kluk. Cože? Jak to? Teta Božena nemá chlapečka jako moje máma, Darino. Ne, teta Božena nemá chlapečka. No, Tomáši... Už se asi nedá nic dělat, viď? A nevadí, když to mám za sebou, Jeňo, cvaknem si po. Víte, jak se jmenuje? Hádejte. Co já vím, jistě Iveta, nebo Romana, aha, nebo Monika. A kde pak? Má krásné jméno po babičce Terezie. No ne, no. Ta Boženka. No vidíš, Anči, to tebe nenapadlo.
Ale babičko, máma mi přece nemůže říkat Teresko, když mám cvrnkáčka. To máš pravdu, Dušánku. Pojď, pojď, půjdeme ke stromečku. Táto zapal svíčky a podíváme se na další dárky, děti. To je prostě Božena. Ta dokáže vytěžit z každé situace, ne jako já. A pak tu mám ještě poznámky týkající se poslední partie. Dnešní. Je večer. Listopadový večer. Z vysokého stromu padá zvadlý list. No fakt, mami, o co jde? Co tě Teresko tak vzalo? Pro pána, kde to jsem? Mezi bláznama nebo kde? Co pak vám nedochází, že ten Trouba je schopný se s ní oženit? No, Leta na to má, ne? Mami, promiň, ale tentokrát se snad rozčiluje zbytečně. To je konec. Jsem cizinec ve svým vlastním domě. Bytě, ten barák patří o PBA. Mami, vždy ti neznáš, třeba... Přece ti nevadí, že... Konec všemu je konec. Sama, nepochopená. Abyste chápali, máma v mládí hrávala s ochotníkama, proto snad ten trochu výraznější slovník. Jestli si ji vezme do smrti, nevytáhnu paty z domu. A kam bys najednou měla chodit? Mami, nejsi ty rasistka. Opravdu, Terinko, taková čtenářka Hemingway a Faulknera, víš přece, jak o tom píšou. Vím, ale Černošku si žádný z nich nevzal. Jo, zapomněl jsem vlastně říct, že jí Tomin přivede v neděli na oběd. Ne. Ano. Nepřivede. Do tohohle domu s ní nevkročí a když, tak přes mou mrtvolu. Tady, slyšíte to, tady, pojďte, tady u těchhle těch dveří si lehnu a ať mě překročí. Mami, stojíš Radvě na ocase. Ta kočka musí z domu no, a hned... Ne, maminko, ne. Pojď, Radvinko, pojď a mě. Když půjde Radva, tak já jdu s ní. Opravdu, styď se. Já se stydím, ale jsou takový rodiny, v který by se tohle nikdy nemohlo stát. No, třeba u Kyselku. A ti se porád jenom vytahujou, jak jsou bez předsudku. Nebo u Vilinských. A to všechno proto, že je vás tolik. V tak velký rodině je pořád zmatek. No, když ale táta neměl rozum. Mami, fuj. A pak přišla noc, o níž jsem si poznamenala. Taková zvláštní noc. Všichni jsme střídavě usínali a probouzeli se. Do naší kuchyně svítil měsíc a pozoroval nás, jak se tu scházíme. Někdy dva, pak zase tři, pak si tu meditoval někdo jen tak sám pro sebe jako já. Zasněla jsem se při mihotavé záři hvězd. Otevřeným oknem vplouvala do kuchyně vůně rozkvetlých... Tady je taková lirická pasáž, tu vynechám. Stejně bydlíme u dálnice a nic tu neroste. Máma od rána gruntovala. Alan jel na brigádu, Jeňa a já jsme vařili. Švagrová Anči byla na telefonu, radila. Pekli jsme králíka. Trochu jsme ho připálili, ale máma to snad ani nepoznala. Děti, dojali jste mě. Po dlouhý době mě nějaký jídlo chutnalo. A musíte vařit častěji. Zesmutněli jsme. Pak jsme se pohádali, kdo bude mít nádobí. Vyřešila to máma, poručila mi, abych je umyla a sama se vrhla na okna. Potom popis uklízení také přeskočím. Ha, 9. června, neděle. Za 11:50 začala máma prostírat. Myslíš, že mám dát i nože a vidličky? Mami. No, většina lidí z baráku. Preca sa ne vydala. Darino, ty věříš, že má jen jednu sukni, koukni se na ní, jak je oháknutá. Boženko, víte, co si myslím? Nevím. Že asi těžko vám ty šaty někdo tak brzo ušije. Já mám kamarádku Krejčovou a není drahá. Ale my už musíme jít, jdeme na fotbal. Tome, Martino, zvedejte se. Za všechno vám, mladá paní, moc děkujeme. Co? A to říkáte mně? Pardon, já jsem tak zvyklá z kšeftu. Když budete něco potřebovat... Božena je v zelenině, jako vedoucí prodejny. Ale to... A kolik máte pod sebou prodavačů, Boženko? Božka to zastane všecko sama, tak se mějte. Jdeme na bohemku. Abych nezapomněla, Božka, a kde byste chtěli mít tu svatbu? No přece na Vyšehradě. Mat. Co jsi říkala, Darino? Že babička dostala mat a buď tiše. Na Vyšehradě. Slyšíš, Anči? To tebe nenapadlo. Tak my se tam přece vypravíme, táto. Darino, a kdo dal babičce mat? Teta Božena, tady máš žvíkačku a strcí do pusy. Pak mám v deníku tuhle poznámku.
poté se Ančí naklonila k Michalovi a špitla. Když jsem se já tehdy zmínila o Vyšehradě, tak se jí to zdálo daleko. Jo, paní, ještě jsem vám chtěla říct tohle. Tomáš měl v bytě hrozný binec. Povaloval se tam nějaký kámoš s děsnou cuchtlí. No tak jsem je vyfackovala, aby se dala do pořádku. On se Tomáš musí naučit po sobě uklízet. A taky doma něco dělat. Že, Tome? Božena říká, že vůbec nejsem takovej lempl, jaký ho ze mě pořád děláte. Opravdu není. Tak, naschle. A kdybyste holky potřebovali na mou svatbu něco spíchnout, tak mi řekněte zavčas. Co se zehníte? No slyšíte? Tak co je vám k smíchu? Darino, já ti něco pošeptám. Babi má mat, kde je mat? Mat je u babi. Budeš tiše. Když já jsem tu žvíkačku sněd, dáš mi novou. Tak přestaňte, zvete na celý dům. Jestli to slyší, bude si myslet, ještě se urazí. Ne, tak vážně. Ne, vážně. Co na ní říkáte? No, černá dáma. Tak, abyste poznali můj názor. A hlavně ty, Anči. A Darina taky. Holka má sexepílu, že by mohla dát pěti takovým, jako jste vy, a ještě by ho měla dost. No co ty na to, Jeňo? Já? Proč zase já? Ale ne, řekni něco. Dělo. Už jsi ty, Boženko, už jsi ty, Roznáša, už jsme tě. Od jak živa ležím vždycky na mě, co já už se těch plínek naprala, těch kašiček navařila, těch pokakaných zadečků na umývala. Je nějaká divná. Babi má v koupelně mata. Co to pleskáš? Jakýho mata? No mata, co jí ho dala teta Božena. Maminko, maminko, Terezie, co tam děláš? Co bych dělala? Koupu Terezku. Ne. A zítra přivezete od Tomáše kočárek. Pojedu s Terinkou na Vyšehrad. Ne! A Dušánka vezmu sebou, potřebuje tvrdší výchovu. Ne! Vezmu i tu chudinku Martinu a rozhodla jsem se. Jeňa se o dceru bude soudit, Maruška musí být taky u nás. A mata si nenecháš, babičko? Nechám, to víš, že nechám. Tady ti posíláš víkačku a zavři pusu. Ale babičko, já nemůžu se zavřenou pusou mluvit. Tak na dnešní partii se vznáší otazník. Prohrála jí máma nebo vyhrála? Darino, ty mi budeš s těma dětskama pomáhat. Svoje nemáš, tak co? Tak co? Slyšeli jste to? Ona mě snad úplně odepsala. Proč bych nemohla mít svoje děti? Proč bych se nemohla vdát? Ale já jí možná převezu. Ona taky všechno neví. Například to, že mi Pepa říkal, jak jsem ohromně prohlídla. Nechala jsem si totiž udělat trvalou afro. A brýle na vene nenosím. Božka mi sehnala šaty, takový romantický model. Pepa mě teď denně vyprovází. Bavíme se o všem možném. Uvažuji o tom, že bych ho pozvala k nám, ale bojím se trapasu. A nejsem si jista, jestli o to stojí. Včera mě s ní máma zahlídla. Stáli jsme na rohu. Darino, vypila Terka kaši, už měla jít dávno spát. Vypila 200. Je zvláštní, že se o něm dosud nezmínila. Darino, co to bylo včera za dlouhána? Už je to tady. Kolega z práce. Kolik měří, prosím tě, nejmín 2 metry. Jenom 196 centimetrů. Ale to je stejně moc, nevlezl by se k nám. A podívej se, proč Terina řve, má dudlík. Tyhle dlouhány nemají žádný sex appeal, samá ruka, samá noha. Náhodou má. Tak proč řve? Pro mě teda Pepa sex appeal má. Jenomže ona to neuzná. A když si umíní, tak s ní nikdo nehne. A já nemám tu drzost jako Tomáš. A nejsem Božka. Já to na ní sehrát neumím. Darino, už toho pleskání nech. Stejně si nás zostudila a každý, kdo nás zná, nás v tom pozná. Zaspívej něco Terce, aby usnula. Je prý na to zvyklá. Pojď, cikánečko. Strejda Alan šel na rande, takže ti tetička může pustit ukolébavku. Vy zatím, moji trpěliví posluchači, přemýšlejte. A když na něco přijdete, tak mi brnkněte, ale ne nějaký fór, jako natřít Pepu sa zema. Pepa je blondiák. A jej malá, a jej a neteskní. To je prostě Božena. Ta dokáže vytěžit z každé situace, ne jako já. A pak tu mám ještě poznámky týkající se poslední partie. Dnešní. Je večer.
listopadový večer. Z vysokého stromu padá zvadlý list. Než dopadl na zem, přiletěl jak blázen. Tady se mi to rýmuje. Vítr. Hvizdem větru znovu ožil zvadlý list a... A táta vchází do dveří. Nějak rázně. Dobrý večer, děti. Kde pak je kdo? Ahoj, tati. Nic mimořádného, doufám. Jako obvykle jdeš pozdě. Darino, nedělej ze mě alkoholika. Už ti to řekla i maminka, že nás zkresluješ. Jdu z občanského výboru. Obejdeš zítra všechny partaje, ať nezapomenou na výzdobu. Náš dům, ať se stkví. Podej hlášení. Jeňa v Aťasu tvoří. Odpoledne jsem ho kontrolovala. Dobře. Alan? Stále stejná situace. Ráno si bral čisté ponožky, čistí si zuby dvakrát denně, přišel mu dopis, adresa psaná ženskou rukou. A víš, co mu píše? Tati. No nic. Já vím, že ty bys něco takového neudělala. To až potom, maminka. Co Michal? Táta utek. Pro pána, kam? Anči, co se stalo? Dušík to popletl. Michal honí po vlasti klienty, 3 12-leté kluky. Sebrali v Samci čokoládu a odjeli někam na Slovensko. Ano, doufám, že se vrátí, Michal. A co to máš? Kontrolovala jsem, dostane odměnu, v práci si ho chválí. Výborně. A Božena? Ještě pořád chce jít do zaměstnání? No jistě, v pondělí nastupuje a Terku chce dát do jeslí, ale to máma... Nespolkne a bude rambajs. Terka nemá ještě ani rok. Kdo nám zbývá? Kde je Radva? Zavřená na záchodě, okousala... Pustí. Ale okousala... Povídám, pustí. Zapomněl jsem na někoho? Na mámu. No, tak vidíš. No. Tak co pak je s maminkou? Předně obrovský rambajs, řekla nám to správcová. A proč? Kvůli černé dámě. Prý se k tomu seběhl skoro celý dům. A Boženka se urazila. To se dá předpokládat, ne? Ale neinzultovala jí snad maminka. Podrobnosti jsem nestačila zjistit, možné je všechno. Pro pána, kde je teď? Mama? Sedí. No, na vaně, co smyslel? A je. No, tak jdeme, ale po špičkách. Jdeme. Z kuchyně do předsíně přes halu ke koupelně. To dupání. To už víte, že dělá táta, když jde po špičkách. Pouští vodu. Vždycky přece pouští vodu. Maminko, Teresko, už jsem doma. Ach, já ubohá, stará, sedřená ženská. Všechno od jak živa leží vždycky na mě. Co já už se těch plínek naprala, těch kašiček navařila, těch... Tedy skoro nesli. Z klukovského pokoje přes halu kolem koupelny, přes předsíň do kuchyně. Pusť mi tu vodu na hlavu. Studenou, vole! Musím to utřít. Nech to, jde se. Šlo se. Z kuchyně přes předsíň do haly před koupelnu. Jéňa šel po svých. Maminko, Terinko. Mami, není ti tam zima? Alane, teďko mi došlo. Ty musíš vědět, oč jde. Tati, pochop, vzorec. Stejně jí musíme umožnit, aby to řekla sama. Ach, jo. Tak maminko, co nám chceš říct sama? Tati, prosím tě, nech toho. Mami, co říkáš, že bysme zítra uvařili sami a ty bys měla... To bych prosila. Zítra jdu na Vyšehrad. A v neděli... Taky na Vyšehrad, že, maminko? Obecně, navštívím snachu Anči. Potěším se s vnoučkem. Aby je někdo varoval. Není třeba, k tomu nedojde. Mami, já bych třeba zítra vymaloval koupelnu a teď bych... To chtěl udělat už dávno. A kolikrát jsem ti říkala, aby si převlíkal častěji ponožky. V životě si tě žádná nevezme s takovýma ponožkama. Slyšíš, Alane? Slyším. A co bys řekla tomu, že by... Do dneška si nečistíš pravidelně zuby. Slyšíš? Jo, slyším. Co bys řekla tomu, že by Jéňa zítra vypral? Já, no dovol, proč já se... Dávno si máte prát sami. Co já si těch vašich plínek naprala, těch vašich kašiček navařila, těch ponožek, co... A vůbec, jak k tomu přijdu, abych měla na krku tohohle bohéma? Pomalu 40. Bude mi 31. Měl se zdržet manželky. Mami, nebuď nespravedlivá. Jeňa, za to nemůže, že se mu zdejchla s jiným. Kdyby za něco stál... Zdejchla se s horším. Prodal se v obraz. Za kolik? O děcko se nestaráš, co z něho bude u takový mámy? Ty jsi přitáhla. Pořád jak si spolu rozumíte. Dobila, než se spustila. Za kolik jsi říkal? 4 táci. Ale skoro 3 mi dlužíš a máš platit alimenty, takže není co oslavovat. A co ty, Darino? Co já?
Co jsi vybrala za brýle? A ten tvůj účes, pak se divíš, že si tě pořádný kluk nevšimne. Mami, nebuď nespravedlivá. Ona za to nemůže, že na ní nikdo neletí. Vy blbouni, co kecáte? Neje, vždyť jsem to myslel dobře. Já vůbec neječím! Jak to, že nikdo? A co Rýša? Ten Trouba. Bobo. Žena. Vždyť je rozvedenej. A co Venca? O půl hlavy menší než ty. Trpaj zlý. No, tebe snad nějaká chce, ukaž mi. Nevstekej se, Darino. Kluci mají pravdu. Ani jeden z nich mi nesedí. No, mě vlastně taky ne. No, tak vidíš, Dary, jak maminka správně... No, oni děti, Teresko, časem poznají. Co poznají? No, že to jako s nima myslíš. To jste už zapomněli, co dělal v devítce. Že byl párkrát za školou. A co učení? Jak by to bylo dopadlo, kdybych s ním denně nešprtala? Ale učňovský zkoušky si zvládla perfektně, Teresko. To se musí uznat. To já vím taky. Ale potom ta strašná parta, co jsem se ho jednu dobu natáhala z hospody u Hrymíra. A vy jste mě v tom nechali. Máme přehání. A co ty maléry v práci? Ale nic strašného se přece... Jo, vám je to málo. A pak si ještě rošťák vydupe, že bude žít sám. Co jen nás stálo sehnat mu tu cimru, slušněji zařídit. To je fakt, nadřel jsem se tam jako meze. Všichni jsme pomáhali, no, ne? To jste teda pomáhali tomu pravýmu. A já Husa jsem doufala, že se naučí jednat samostatně, zodpovědně. Ale první, co udělal, když měl střechu nad hlavou, bylo co? Nastěhoval si tam Blanku. Jo, údajnýho sirotka. Vykradla mu půl kvartíru. A druhý, co udělal, bylo co? Nastěhoval si tam tu... Děvku. Která si tam za jeho zádama tahala chlapy. Aha, takže teďka je tam někdo třetí, že, maminko? Jo, je tam třetí. Ale kdo? Kdo? Pro Krista pána mami, to snad ne. Teplouš přece Tomáš není. Ale nemluv a řekni všechno. A zítra sprav tu baterii. Nepouštěla jsem vodu, ale kohoutek teče. Mluv, chlapče, mluv a začni od začátku. Tak jo. Tak ráno... Maminko, že bychom si udělali kafe. He? Ne, počkej, ty se hned probereš tak i bez toho kafe. Pusť mě ke slovu. Ráno volal Tomáš. No to už víme, že mu nesplachuje záchod. A co dál? A pak mi řekl... No, tak co? Pak mi řekl, že... Tohle rozhodně musíte slyšet v autentickém podání, tedy přímo od Tomáše. Čeče, já mám holku. Zas? Ale vole, tohle je ta pravá dělo, fakt vole, dělo. S tou, když někam jdu, hele, tak každej řekne... Co? No co? No dělo, až ji uvidíš, stuhneš. A stuhnul si? Skoro. Tak mluv. Jaká je? Kolik je jí? No jak vypadá? Je hezká. Je, pokud nemá nikdo rasistický předsudky. A jo, černý je krásný, co to meleš? No, četl jsem to v jedný knize. On prý četl knihu, jak si to dělal. No. Moment. Černý je krásný. Černoška. Ale to ne. Dost tmavá, ale... Jo tak, cikánka. No a co má bej? To se ptáš mě? Fakt, mami, o co jde? Co tě Teresko tak vzalo? Pro pána, kde to jsem? Mezi bláznama nebo kde? Co pak vám nedochází, že ten Trouba je schopný se s ní oženit? No leta na to má, ne? Mami, promiň, ale tentokrát se snad rozčiluješ zbytečně. To je konec. Jsem cizinec ve svým vlastním domě. Mami, volá Božka. Prý musí hned zpátky do postele. Nepovídej, tak už je to na světě. Je ti špatně rozumět, víš? No, už je to lepší. 3,20 kg, 51 cm. A jak se bude jmenovat, jak? Výborně, vyřídím, spolehni se, gratulujeme. A moc necourej, co? Domů, neopovaž se, ty 3 dny to vydržíš. Tak, papa. Tome, vešel jsi do stavu otcovského. Jo? A jak to? Vidíš, brácho, ani to nebolelo. Pojď, svaknem si. Na lačný žaludek nesmí. 3,20, 51. No, nic moc, ale ujde to. Tak vidíš, Anči, Boženka nám dala kluka pod stromeček. Však Dušánek se taky narodil v prosinci. Ale ne 24. jako tenhle chlapeček. Víš, mami, ale on to není kluk. Cože? Jak to? Teta Božena nemá chlapečka jako moje máma, Darino. Ne, teta Božena nemá chlapečka. No Tomáši,
Už se asi nedá nic dělat, viď? A nevadí, jen když to mám za sebou, jeňo, cvaknem si po. Víte, jak se jmenuje? Hádejte. Co já vím, jistě Iveta, nebo Romana, aha, nebo Monika. A kde pak? Má krásné jméno po babičce Terezie. No ne, no. Ta Boženka. No vidíš, Anči, to tebe nenapadlo. Ale babičko, máma mi přece nemůže říkat Teresko, když mám cvrnkáčka. To máš pravdu, Dušánku. Pojď, pojď, půjdeme ke stromečku. Táto zapal svíčky a podíváme se na další dárky, děti. To je prostě Božena. Ta dokáže vytěžit z každé situace, ne jako já. A pak tu mám ještě poznámky týkající se poslední partie. Dnešní. Je večer. Listopadový večer. Z vysokého stromu padá zvadlý list. Než dopadl na zem, přiletěl jak blázen. Tady se mi to rýmuje. Vítr. Hvizdem větru znovu ožil zvadlý list a... A táta vchází do dveří. Nějak rázně. Dobrý večer, děti. Kde pak je kdo? Ahoj, tati. Nic mimořádného, doufám. Jako obvykle jdeš pozdě. Darino, nedělej ze mě alkoholíka. Už ti to řekla i maminka, že nás zkresluješ. Jdu z občanského výboru. Obejdeš zítra všecky partaje, ať nezapomenou na výzdobu. Náš dům, ať se stkví. Půjde jí hlášení.